Zapsání památky do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví, čili mezi památky UNESCO, je aktem, kterým celé světové společenství prohlašuje: toto je na celém světě výjimečné a jedinečné, je to naším společným dědictvím a my se to zavazujeme chránit v zájmu nás všech. Podle pověsti odpočíval kdysi právě v těchto místech jeden mnich z nedalekého kláštera, zmožený těžkou prací na vinici. Po probuzení se chopil motyky a narazil na stříbrnou žílu. Takhle nějak popisuje 1000 let stará legenda vznik města Kutná Hora. A možná není tak daleko od pravdy, protože tradiční háv cisterciáckých mnichů, takzvaná Kutna, mohl dát městu jeho jméno. Kutná Hora je jedinečným městem, které výrazně promluvilo do evropské historie. Odlesk její bývalé slávy a bohatství je patrný i dnes a umožňuje nám ojedinělým způsobem nahlédnout do duše středověku. Konec konců právě unikátně zachovaný komplex středověkých staveb byl důvodem, proč se město v roce 1995 ocitlo na seznamu světového dědictví UNESCO. Pokud chceme nahlédnout do historie Kutné Hory a pochopit souvislosti, které vedly k jejímu rozkvětu, musíme začít pátrat hluboko pod zemí. Tedy přesně tam, kde kdysi začali sami Kutnohorští. Stříbro, ušlechtilý kov, o jehož výjimečných vlastnostech věděli i starověcí léčitelé. Když se stříbrná mince ponořila do vody, tak se podle nich ta voda vyčistila a stříbro tak zabraňovalo vzniku řadě nemocí. Nebyly to však léčivé vlastnosti stříbra, nýbrž jeho vzácný výskyt, který vedl k tomu, že se z něj stalo důležité platidlo a základ bohatství budoucího města. Kutná Hora, neboli hora, ve které se kutá, zažívá hned na svém úsvitu ve 13. století závratně rychlý rozvoj. Z původní dřevěné osady vystavěné přímo nad bohatě zásobenými stříbrnými doly se záhy stává doslova Monte Carlo středověku, jedno z nejbohatších měst tehdejší Evropy. Postupně zde vznikají důležité stavby jako Vlašský dvůr nebo chrám svaté Barbory. Ty se staly doslova ikonami města a dodnes nás okouzlují svým majestátem. Mezi vůbec první pozoruhodné stavby na území dnešní Kutné Hory ovšem nepatří ani svatá Barbora, ani Vlašský dvůr, ale nejstarší cisterciácký klášter na území střední Evropy. No a jeden z jeho mnichů byl podle pověsti, jak už jsme si řekli, oním šťastným nálezcem první stříbrné kutnohorské žíly. Možná je to jen legenda, ale pozemky kláštera založeného v roce 1142 v osadě Sedlec skutečně sahaly až k místům, kde byla objevena stříbrná ruda a následně vyrostla Kutná Hora. Vinice museli ustoupit nově vznikající osadě a důlním šachtám, ale cisterciáci těch
pár beček vína určitě rádi oželeli. Jako prvním osadníkům tohoto území jim totiž do pokladnice plynuly nemalé finanční prostředky. Díky vysokým příjmům si mohl klášter dovolit na přelomu 13. a 14. století vystavět první kostel katedrálního typu na území Českého království. Chrám Nanebevzetí Panny Marie je dokonalým zhmotněním cisterciáckých zásad založených na prostém způsobu života. Chladná krása střízlivých linií rané gotiky byla prosta sochařské či malířské výzdoby. Na rozdíl od běžných kostelů, které měli věřící ohromit, dbali cisterciáci na to, aby chrámy vyjadřovaly čistotu víry a řeholníky nic nerušilo od jejich modliteb. Rozvoj kláštera ovšem neměl dlouhého trvání. Katedrála i zbytek klášterních budov byly v 15. století nemilosrdně vypáleny husitskými hordami a na příštích 300 let zůstaly ležet v troskách. Obnovy kláštera se ujal až na počátku 18. století opat Jindřich Snopek, který si na pomoc přizval začínajícího architekta Jana Blažeje Santýnyho Eichla. I když to byla jeho první větší zakázka, prokázal při její realizaci svou genialitu. V období přebujelé barokní okázalosti dokázal mladý Santýny respektovat původní gotickou strukturu chrámu a cisterciácké myšlenky. Zdobné barokní prvky omezil na minimum a naopak jim ještě zvýraznil čistotu gotických linií. Užitím žebrový podtrhl Santýny výšku a šířku monumentálního gotického prostoru. Patrné je to nejen v hlavní lodi a její klenbě, ale i v lodích bočních, které zaklenul typicky českou plackovou klenbou, známou spíše z vesnické architektury. Barevným laděním omítek vyzdvihl architekt význam a čistotu božího světla vstupujícího do chrámu rozměrnými čirými okny. Namísto původních kamenných stěn, které světlo pohlcovaly, ho světlé omítky naopak odrážejí do majestátního prostoru. Mezi vrcholné momenty Santýnyho úprav patří bezesporu samonosné šnekové schodiště bez vnitřního vřetene. Jan Blažej Santýny Eichl dokázal nalézt mezi dvěma odlišnými stavebními slohy, které od sebe dělila celá 4 století, dokonalou rovnováhu a propojil je v jeden harmonický celek. V rámci obnovy kláštera na začátku 18. století procházejí stavebními úpravami i ostatní budovy. Poslední etapa přestavby pak proběhla v refektáři kláštera. Úchvatně vyzdobený prostor společné jídelny je dlouhý takřka 80 metrů. Rozkládá se na dvou patrech s ochozem a po stranách ho obklopují mnišské cely. Nákladná rekonstrukce ale cisterciáky finančně zrujnovala, a tak období druhého rozkvětu nemělo dlouhého trvání. Hospodářská a politická moc kláštera postupem doby uvadala. V roce 1812 byl tehdy již opuštěný a chátrající klášter na základě tabákového patentu císaře Josefa II. Přeměněn v továrnu na zpracování tabáku. V
těchto místech, kde se po dlouhá staletí myslelo především na rozvoj duševní, se tak najednou začaly vznášet vůně dýmkových a šňupacích tabáků, jež měly uspokojit především potřeby tělesné. Tabákový průmysl tady sídlí až do současnosti. Zatracovaná tělesná kratochvíle tak paradoxně pomohla uchovat v celé kráse i zbožné fresky Judy Tadeáše Supera. Ty zobrazují na stěnách refektáře výjevy z mučednického života patronů cisterciáckého řádu, kteří byli považováni za ochránce zdraví a života. Tragédii, jež postihla Kutnou Horu ve 14. století, však zabránit nedokázali. Téměř polovinu obyvatel tehdejších zemí koruny české zahubila nelítostná morová rána. Nevyhnula se pochopitelně ani Kutné Hoře. Pro představu, dnes má město 21 tisíc obyvatel. Tehdy jich tu během 5 let zemřelo 30 tisíc. Jejich ostatky jsou uloženy v kostnici pod tímto kostelíkem. Obětem strašlivého moru přibylo o 100 let později 10 tisíc obětí husitských válek. Poprvé srovnal ostatky jeden poloslepý mnich do 6 neuvěřitelných pyramid. Když potom architekt Santini pracoval na nedalekém chrámu na Nebevzetí Panny Marie, napadlo ho použít část ostatků k poněkud neobvyklé, ale přiznejme, že fascinující výzdobě. Dílo započaté Santinim dokončil do současné podoby v 19. století řezbář František Rindt. Ten přišel do Kutné Hory ve službách Schwarzenbergů a jako poctu svým pánům vytvořil ohromující rodový erb. Ještě větší pozornost k sobě poutá Rindtův lustr, sestavený ze všech kostí v lidském těle. Dílo, pod nějž se řezbář stylově podepsal, je nejen symbolickým mementem mori lidské pomíjivosti, ale především podobenstvím o vzkříšení a spasení prostřednictvím Ježíše Krista. Naději i pevnou víru kutnohorští rozhodně potřebovali. V roce 1713, pouhé 3 roky po dokončení Santiniho práce v kostnici, se městské brány znovu zavírají. Ze Španělska se do Kutné Hory vrací morová nákaza, která si tentokrát vyžádá na 6 000 obětí. Městská rada nechala na horním rinku strhnout pranýř a na jeho místě dala vystavět morový sloup pro odvrácení epidemie. Autorem byl jezuitský sochař František Baugut, který své dílo zasvětil Panně Marii Neposkvrněné, tradiční ochránkyni před morem. Její sochu umístěnou na vrcholu doplňují i další tradiční svědci, nicméně část výzdoby je dosti neobvyklá. 4 horníci v rozích podstavce odkazují na slavnou minulost města, která se začala psát ve 13. století. Bohaté naleziště stříbra tehdy poutalo nemalou pozornost vladařů z okolních zemí. Rodící se město bylo nejednou obléháno a Václav II. Proto nechal vybudovat opevněný hrad. Ve sklepeních budovy vzniká královská pokladnice a od okolní osady je oddělena hradbami. Tak vzniká Vlašský dvůr, královské sídlo, kde jsou soustředěny mincovny.
Ve většině evropských měst byly doly vyčerpány a území vydrancována, ale kutnohorští postupovali opatrně a systematicky. Včas vytvořili pravidla spečetěná samotným Václavem II. Ten povolal až z Itálie právníky, aby se psali Ius Regale Montanorum, neboli právo těžit horu. To byl první oficiální zákoník, který znamenal zásadní historický zlom ve vztahu obyčejných obyvatel, šlechty a samotného krále. Vzhledem k době svého vzniku představoval tento dokument velmi pokrokový a propracovaný právní systém. Václav II. Ho navíc prohlásil za nedotknutelný jakýmkoliv následujícím panovníkem. V rámci zákoníku byly sepsány 4 knihy, v nichž byla přesně ustanovena průlomová pravidla. Obsahoval například vyčíslení maximální daně, kterou si může královský dvůr nárokovat, předpisy o bezpečnosti práce těžby, pravidla vyplácení mzdy nebo pevnou pracovní dobu. Václav II. Šel ale ještě dál. Aby měl pokladnice čím naplnit, nechal na přísně střeženém Vlašském dvoře razit novou měnu, stříbrný pražský groš. Nová měna se zanedlouho stala mezinárodně uznávaným platidlem, které umožnilo mocenský vzestup českých panovníků a posílení státu. Už za vlády Václava II. Bylo v Kutné Hoře těženo zhruba 40% evropské produkce stříbra a stříbrné groše zůstaly hlavní měnou na příštích 200 let. Význam Kutné Hory si dobře uvědomoval i Karel IV., který ji přiřadil mezi takzvaně nescizitelná města české koruny. A není divu, vždyť právě díky stříbru z Kutné Hory mohl Karel IV. Vystavět značnou část mystické Prahy. Sesterské vztahy s Prahou měla Kutná Hora po dlouhá staletí. Což ovšem neznamená, že by spolu obě města nesoupeřila o přízeň králů. Svého času se dokonce Kutná Hora snažila stát hlavním městem celého království. A věřte, nevěřte, málem se jí to podařilo. Přesun královského úřadu z Prahy na nově zbudovaný Vlašský dvůr se sice nakonec neuskutečnil, ale Kutná Hora přímo vzkvétala a panovníci domácí i zahraniční jí přezdívali krásné město. Stavby domů v tehdy moderním gotickém slohu byly na denním pořádku. Dřevěné kostely a kaple se přestavovaly na kamenné. Zlatá éra 14. století a hrdost kutnohorských obyvatel, kteří se snažili vyrovnat Praze, doslova zhmotňuje stavba, která se později stala symbolem města. V Praze tehdy pilně pracovala slavná stavební huť rodiny Parléřů na stavbě svatovícké katedrály. Ta se posléze stala hlavní dominantou Prahy. Kutnohorští zřejmě nechtěli zůstat pozadu a angažovali Jana Parléře. Ten vyprojektoval chrám zasvěcený patronce horníků svaté Barboře. Urputnost měšťanů při stavbě chrámu je přímo odzbrojující. Finance na jeho vybudování neposkytla církev, ale samotní obyvatelé města. Důvodem bylo i to, že Kutnou Horu stále ovládali cisterciáci ze Sedlce, takže stavba nového chrámu byla vyjádřením vzdoru vůči klášteru a nový svatostánek se měl stát opozicí k rozlehlému kostelu na nebevzetí Panny Marie v Sedlci. Zdorovití měšťané kutnohorští, toužící po nezávislosti, tak dali vzniknout fenoménu, který je světovým unikátem. V jednom městě stojí na dohled od sebe hned 2 katedrály a ani jedna přitom není sídlem biskupa.
Už 4 roky po započetí stavby měl chrám polovinu dnešní výšky. Toto závratné tempo ale záhy přibrzdily husitské války. Zde je třeba podotknout, že bohaté obyvatelstvo kutnohorské bylo značně prokatolické. Za odchyceného husitu se na místě vyplácela odměna ve výši kopy grošů a za husitského kněze pak rovnou kopy 2. Odbojné kališníky poté horníci vhazovali do šachet. Ani po skončení husitských válek se kutnohorským bohužel nepodařilo svatou Barboru dostavět v plánované podobě. I přesto, že je nakonec o pár desítek metrů kratší, je ale dílem v skutku monumentálním. Když se dnes podíváme na tu úžasnou velikost a zároveň lehkost chrámu, musíme si připomenout, jaké možnosti měli stavitelé tehdejší doby. Žádný železobeton, ta monumentalita je skládaná pěkně kámen po kameni a najdeme v ní něco, čím svatá Barbora ovlivnila evropské stavitelství příštích staletí. Architekti chtěli ve svaté Barboře vytvořit velkolepý prostor gigantických rozměrů, který by navíc prozářily sluneční paprsky skrze rozměrná okna. To byl ale vzhledem k dobovým technologiím poměrně obtížný úkol, především kvůli statice. Stavitelé proto vyprojektovali opěrný systém pilířů mimo chrám. Stěny tak nenesly váhu střechy a mohla v nich být zasazena velká okna s obdivuhodnými barevnými vitrážemi, které v prostoru katedrály vytvářejí okouzlující hru světel. Díky vnějším opěrným pilířům, na kterých byla rozložena váha klenby a střechy hlavní lodi, získal chrám na velkoleposti i zvenčí. Celkový majestát katedrály pak ještě podtrhují netypické stanové střechy. Snaha posouvat hranice využití zákona přitažlivosti vedla k novým řešením kleneb, které se měly vznášet jako nebesa. Díky tomu zde vznikla síťová žebrová klenba, kterou můžeme nalézt pouze na několika málo místech v Evropě. V 17. století přechází chrám pod správu jezuitů, kteří vedle něj vybudovali rozlehlou kolej ve stylu raně barokní palácové architektury. Její průčelí vyzdobil galerií soch František Baugut, nám již známý autor Morového sloupu. Tím měl být navozen dojem královské cesty spojující katedrálu s Vlašským dvorem. Tato obdoba pražské královské cesty vedoucí mezi Klementýnem a Pražským hradem dnes společně s celou kolejí, Vlašským dvorem, farním kostelem svatého Jakuba a svatou Barborou spolu vytvářejí nezapomenutelnou vedutu Kutné hory, města s bohatou historií, které nám i po staletích umožňuje poodhalit atmosféru pro nás tajemného středověku. Záhady Kutné hory by vystačily na mnohaleté studium. Jenomže například archeologické výzkumy tu dnes nejsou možné, protože město je nebezpečně podkopáno starými stříbrnými doly. A tak nám Kutná hora asi nikdy neprozradí všechna svá tajemství minulosti. A zůstane záhadnou, ale především
krásnou.